usnesení Poslanecké sněmovny. Within weeks, RPG received a further letter of demand from the ministry based on this resolution. Do několika týdnů obdržela také společnost RPG další výzvu či dopis k něčemu vyzývající od ministerstva financí, též v důsledku přijatého usnesení Poslanecké sněmovny. And there was a clear attempt by Mr. Zaoralek Jedná se o nepochybný pokus ze strany pana Zaorálka to use the chamber to pressure RPG zneužít Poslaneckou sněmovnu k vyvinutí tlaku na RPG. On that date, on December 3rd, Zaoralek states, Ve stejný den toho 3. prosince uvedl pan Zaorálek: I am convinced that this standpoint, if expressed by the chamber, shall put pressure on the government. Jsem přesvědčen, že toto stanovisko, pokud bude vyjádřeno sněmovnou, vyvine nebo vytvoří dostatečný tlak na vládu. And the issue for us, constitutionally, therefore, Pro nás z hlediska ústavního vzniká otázka, is number one, an abuse of the rights of all Czech citizens because of the, či na pořad přichází tedy to zjištění, že dochází ke zneužití práv českých občanů, because of the violation of the separation of powers, vzhledem k tomu, že byla porušeno rozdělení mocí ve státě, and an ongoing danger a vzniká zde trvalé nebezpečí by Zaoralek and those in his party, a to ze strany vytvářené panem Zaorálkem a členy jeho strany, to legislate in a punitive and discriminatory way against those whom they consider to oppose them. Přijímat legislativní předpisy, přijímat právní předpisy, které jsou diskriminační, které mají za účel trestat a které jsou přijímány s cílem poškodit ty, kteří jsou jejich oponenty či protivníky. And they are accomplishing this while they are in opposition. A daří se jim toto činit, zatímco jsou v opozici. I would refer everyone, and I will not take the time to translate it here, to the European Court of Human Rights case of Guzinski versus Russia. Já bych odkázal všechny, a nebudu se pouštět do citací tohoto výroku, ale na věc, která byla řešena před Evropským soudem pro lidská práva. Bylo to kauza Guzinský versus Rusko. And while the facts are more egregious in the Guzinski case, třeba, že ty skutečnosti v té věci Guzinský jsou ještě extrémnější, ještě silnější, the willingness of Zaoralek to instrumentalize parliament and the government třeba, že je tomu tak, i tak shledáváme ochotu zde na straně pana Zaorálka využít jako nástroj vládu a parlament to breach an agreement jako nástroj k porušení smlouvy and substitute his interests above those of the law a nahradit tedy zájmy všech vlastními zájmy, nebo zájmy zákona svými vlastními zájmy. Require us as RPG to seek redress. To vede k tomu a nezbytně vyvolává nutnost reakce a snahy o nápravu ze strany společnosti RPG. Because there are certain myths that have been created by Mr. Zaoralek which must be dispelled. Protože pan Zaorálek těmito svými kroky vytvořil určité mýty, které je třeba vyvrátit. Number one, za prvé, the tenants of these units nájemníci těchto bytů under the privatization agreement ve smyslu privatizační smlouvy have
a right of first refusal mají předkupní právo under certain terms. za určitých podmínek. They have no right to these units. Nemají žádné právo na ty samotné byty, mají předkupní právo. They have no right to the transfer of these units Nemají právo na převod těchto bytů. in the absence of a sale by RPG. Nemají právo na převod těchto bytů, pokud nebudou ty byty společností RPG převáděny. Mr. Zaoralek has attempted to mischaracterize history Pan Zaoralek se pokusil o určitý jiný výklad té minulosti této kauzy and attempt to create an obligation where absolutely none exists in law. a vytvořit povinnost v situaci, kdy žádná taková povinnost ze zákona neexistuje. And to do that, he has engaged in a defamation campaign Aby toho dosáhl, pustil se do pomlouvačské a očerňující kampaně in respect to which he has been sued for defamation. a byla také na něj podána žaloba na pomluvu. And now he has taken this a step further A nyní se pokouší o další krok, nebo pokusil o další krok, by creating a false emergency tím, že vytvořil zdání nějaké naléhavé situace nutné, která vyžaduje nutné řešení, trampling RPG's rights čímž poškodil práva RPG and indirectly the rights of all Czech citizens. a nepřímo také práva všech českých občanů. I want to be extremely clear. Chtěl bych, aby jedna věc z mé strany zazněla velmi jasně. What we have witnessed in this resolution To, co je obsahem předmětného usnesení Poslanecké sněmovny, represents a danger představuje určité nebezpečí. to the democratic process. Nebezpečí pro demokracii a demokratický proces. Because, as I've seen in many countries, Protože, a viděl jsem to v mnoha zemích, when your rights get taken from you, v situaci, kdy jsou práva okleštěna nebo omezena, number one, they get taken incrementally. děje se to vždy postupně. Number two, they always get taken for what is arguably a good cause. A děje se to vždy se zdůvodněním, že se tak děje pro dobrou věc. And number three, what develops at one point or another is a momentum that cannot be stopped. A za třetí se dříve nebo později vytvoří určitá hybná síla, určité momentum, které již nelze potom zastavit. Right now in the Czech Republic, V současné době v České republice politicians are very focused on an upcoming election. se politici velmi soustředí na nadcházející volby. And I am told by many that this resolution can be taken more lightly because it was in the run-up to a possible election. A mnozí mi říkají, že i z toho důvodu je třeba nahlížet na předmětné usnesení celkem lehce, nějak nezávazně, protože je to součást předvolební kampaně. Je to něco, co nás připravuje na volby. I don't accept those excuses. Ale takové omluvy tohoto usnesení jsou pro mne nepřijatelné. If we don't fight for our rights, protože pokud nebudeme bojovat za svá práva, we lose them. Přijdeme o ně. And we take the position that this case is so important Naše stanovisko je takové, že tato kauza, tato věc je tak důležitá, that we are seeking priority under the rules of the Constitutional Court to get this case heard in an expedited fashion. Že budeme usilovat, aby ústavní stížnost byla ústavním soudem projednána přednostně. Thank you. Do you have any comments?